A nyní si povíme něco o volbách v Itálii. Já bych se začala rozhovorem, který jsem vypracovala v pondělí večer a který vyšel v Parlamentních listech včera, v úterý 27.9.2022. A tento rozhovor jsem vypracovala na základě otázek Jakuba Vosáhla. Takže první otázka zní: lídrině strany Bratři Itálie, vítěze nedělních parlamentních voleb, Giorgia Meloniová, je mediálním mainstreamem označována za zástupkyni extrémní pravice a rozebírají se neofašistické kořeny jejího hnutí. Italští voliči se do ní přesto zamilovali. Jaké jsou důvody a kořeny jejího politického úspěchu? A odpověď zní: její úspěch byl zaručen především faktem, že dokázala dobře využít ve prospěch své strany neutěšené situace v Itálii a zůstala v opozici, i když bylo jasné, že ze své pozice nemůže ovlivnit žádné rozhodnutí vlády. Má svoji stranu pod kontrolou a je známá svým teatrálním a hodně hlasitým projevem, který se samozřejmě nespokojeným a sociálně slabým občanům líbí. Tím, že preferovala růst své strany před účastí na eventuálním snižování dopadů v té účelové překlenovací vládě, tak si mohla dovolit nekompromisně hlásat svůj program. Strategie se povedla, protože kdyby byla také ve vládě, v jakékoliv vládě, tak by tohoto čísla nedosáhla. Ve velké většině šlo o protestní hlasy, jinak mainstream se vždy snaží očernit kohokoliv, kdo není radikál šik. Další otázka zní: Meloniová již před lety byla ve vládě Silvia Berlusconiho ministryní školství, nejmladší ministryní v historii, pak jeho hnutí opustila. Teď mají spolupracovat ve společné vládě, když navíc soupeřili o stejné voliče. Nebude to problém? Všichni předpokládáme, že vzájemná spolupráce nebude představovat takové překážky, kterým musela například čelit Lega ve vládě s 5 hvězdami. Jak Lega, tak Forza Italia se budou chtít se svými procenty plně angažovat. A tak i Meloni se bude muset naučit určitým kompromisům. Dle dostupných informací se spolupráce začíná formovat. Je to o diplomaci a kompromisu. Italové jsou již unavení z neustálých neshod a chtějí mít už konečně vládu na celé volební období. To, že byla Meloni v minulosti u Berlusconiho ministryní pro mládež, dle mého velký problém nepředstavuje. Další otázka. Měla na rozhodování voličů nějaký efekt varování přicházející z Bruselu, když to poslední od Ursuly von der Leyenové bylo velmi ostré? Odpovídám, že si osobně myslím, že voliči středopravé koalice, v Itálii jsou tyto definice stále aktuální, a antisystémových hnutí již byly rozhodnuti, ale prohlášení výše jmenované osoby bylo každopádně viděno jako velice urážlivé a neakceptovatelné. Pro Italii to vyznělo jako vyhrožování a vměšování se do vnitřních záležitostí země. Samozřejmě, že někteří občané patřící ke středolevému bloku byli slovy von der Leyen nadšení. Další otázka. Novou vládu má utvořit pravicový blok. Český čtenář zná lídry těchto uskupení
ale nejspíš mu není úplně srozumitelné, v čem se jednotlivé strany liší svou agendou. Takže na tuto otázku odpovídám takto. Tyto strany se shodují v základních bodech, jako je například podpora tradičních rodinných hodnot a boj proti nelegální migraci a jiné. Zásadním rozdílem je v této středopravé koalici ten, že Salviniho Lega je autonomista, tedy fiskální autonomie krajů, a ostatní ne. Další důležitý bod je ten, že Salviniho Lega je pro dluh 30 miliard i hned na pomoc občanům na zaplacení energií a na záchranu italského výrobního systému. A ostatní strany v koalici jsou proti. Salvini o to žádá již 2 měsíce a oni mu stále odpovídají ne. A prý se musí počkat, co řekne Evropa a tak dále. Takže pokud se tedy Evropa nepohne, riskuje se v Itálii 1 milion pracovních míst, zavřené obchody, továrny a farmy. To je velice důležité téma ligy a vzhledem k dnešní situaci je vyřešení zdražování to, co lidé od vlády očekávají. Takže tu máte Meloninu stranu Fratelli d'Italia, což je neokonzervativní, silně proatlantická strana a Meloni je také členkou Aspen institutu. Pak je zde pronárodovecká konzervativní Salviniho Liga a Berlusconiho liberální strana Forza Italia. Když už o tom mluvíme, a to je další otázka, pojďme si vysvětlit, jak funguje italský volební systém z hlediska stran a jejich sdružování do bloku. Proč vůbec takové bloky dopředu uzavírají? Tato středopravá koalice CDX Centrodestra byla založena v roce 2016, již před volbami roku 2018, a to za účelem boje proti středolevému slepenci a jejich dalších progresivistických a proimigračních partnerů. Tato koalice funguje pro zmíněný účel v parlamentních a zároveň senátních volbách. Někde se použila i při volbě hejtmanů, ale není to podmínkou. Na komunální bázi spolupráce v tomto smyslu není. Tady, když má strana hodně lidí, tak si vytvoří navíc ještě jednu anebo i několik dalších kandidátek pod názvy občanských sdružení. To se týká hlavně komunálu teda. No a další otázka je, Liga Severu, dominantní pravicová strana minulosti, letos příliš neuspěla. Zatímco bratři Itálie získali přes 25% hlasů, Salviniho formace méně než 10. Čekal se takový rozdíl a kde jsou jeho příčiny? Takže zde budeme mluvit o Lize, teda pouze Liga nebo Lega v italštině. Tam už ten sever není v té denominaci. Takže teď k odpovědi. Popravdě řečeno, nikdo z ligy nečekal tak nízké procento. Vědělo se, že vstupem do Draghiho vlády se riskuje ponížení, ale jak jsem již v minulosti vysvětlovala, liga si vybrala jako prioritu občany a na úkor vlastní strany. K tomu vám potom ještě něco řeknu více. Každopádně a u Meloni to byla prioritou vlastní strana. Takže liga vlastně platí už jen za to, že se Draghiho vlády účastnila. I když tam spíše fungovala jako trn v patě a
zmírňovala následky, nemajíc majoritu. Dále za nešťastné mediální působení některých exponentů spojené s otázkou covidových nařízení a povinné vakcinace. Posledního hlasování o této povinnosti pro různé kategorie a lidi od 50 let se celá liga zdržela. U ligy bylo zvykem se často s občany při mnoha příležitostech scházet, takže minulé období 2 let bylo pro ligu z uvedených důvodů na parlamentní úrovni velmi nepříznivé. Na druhou stranu, efektivní řídící sílu na komunální bázi má liga mnohem větší, a to v podobě 800 starostů a 5000 zastupitelů. No a samozřejmě má i hodně hejtmanů. Další otázka. Mohly by vzniknout nějaké komplikace při sestavování vlády, ať už při vyjednávání nebo v prezidentském paláci, když hlava státu v nedávné minulosti velmi usilovala o udržení minulé levicové proevropské vlády? Na tuto otázku odpovídám takto. Právě, že to je dobrá otázka a také si ji momentálně všichni pokládáme. Je vidět, že vítězství středopravice způsobuje na evropské úrovni obrovskou takzvanou bolest žaludku, jak se říká. Například bývalý francouzský prezident François Hollande na svém Twitteru napsal: vítězství krajní pravice v Itálii je hrozbou pro základní práva a také rizikem paralýzy pro Evropu. Je to varování. V politickém zmatku a se zrušením stran se to, co se stane v Itálii, může odehrát ve Francii. Takže na to, jak se zachová italský prezident a co se bude dít, si budeme muset ještě chvilku počkat. A v každém případě je zde jasný vítěz a tím je středopravá koalice. Co můžeme od nové vlády očekávat z hlediska programu? Dojde skutečně k tak zásadním změnám, které jedni avizují a druzí se jich obávají? Takže zde odpovídám, že zásadní společnou změnou je hlavně téma, které bylo vyslyšeno s evidentním nadšením, a to je nezavádění Green Passu jako v minulém období. Nebude očkovací povinnost, budou chráněna osobní práva a svobody. Mnoho z více než 90% očkovaných se mě osobně ptalo, protože nechtějí jít na tu čtvrtou dávku. Bude se řešit otázka alternativních zdrojů energie, jako je například jaderná energie nejnovější generace, která je nejbezpečnější a nejlevnější formou energie certifikované Evropou, a Itálie jadernou energii nemá, protože pokrok tohoto a jiného typu blokovali milovníci Green Dealu, především tedy zelení a 5 hvězd. Další otázka zní, jedním ze zásadních programových bodů Meloniové, který ale byl před volbami trochu relativizován, bylo vystoupení z eurozóny. Jak moc velké téma v Itálii je odstoupení od eura? Takže Italové by si ve velké většině přáli návrat k vlastní měně. Jak se jednou dostanete do eurozóny, tak se z té pasti jen tak nedostanete, a tím více je-li stát zadlužený. Jestli se dá tedy země, která ztratila vlastní měnu a tím i suverenitu, ještě státem nazývat? Já bych řekla, že spíše kolonie v eurozóně již plní pouze funkci exekutora pro centrální Evropskou banku, a to na vlastních lidech. V České republice by si vlastní měny
měli lidé opravdu moc vážit. Často je při debatě o nové vládě zmiňováno též téma Ukrajiny. Meloniová Kyjev podporuje, zatímco u dvou dalších koaličních partnerů to tak jednoznačné není. Vyjasněme si, jak moc zásadním tématem, a tedy případnou překážkou spolupráce, v Itálii téma ukrajinské války je. Takže na tuto otázku odpovídám takto. Je to opravdu ošemetné téma. Meloni, jak jsem již poznamenala, je silně proatlantická a nechce kvůli Ukrajině být slabým článkem v NATO. A proto podporuje posílání zbraní na Ukrajinu a sankce pro Rusko. Salvini s ním měl v tomto tématu jisté rozpory a říká, pokračujme s pomocí ukrajinskému lidu, ale také, že sankce mají plnit smysl, ale to se právě neděje, jelikož se to táhne už 7 měsíců a vypadá to tak, že ty sankce poráží na kolena spíše italské důchodce a občany, kteří po zdražování nemají peníze na placení svých účtů. Jak Salvini, tak i Berlusconi jsou v tomto tématu opatrnější a oba preferují diplomatickou cestu a té bude hodně potřeba právě ve společné vládě a nejenom u tohoto citlivého tématu. Takže to byla taková první analýza, takový první rozbor vlastně toho, co se děje momentálně v Itálii a nyní se pracuje na určení ministerstev a dalších rolí. No, tato práce je ještě v plném běhu. Víme, že ani Salvini, ani Tajani, vlastně dá se říct nejznámější osoby, samozřejmě v případě Forza Italie je nejznámější Berlusconi, ale Tajani samozřejmě ten je známý i na vlastně celoevropském měřítku z Forza Italie, takže Salvini a Tajani nemají role ministrů, ale vypadá to, že možná budou zástupci nějakého ministra. Takže co se týče přesného rozdělení rolí a složení vlády, návrhu, teda složení vlády, tak to si necháme na pátek, kdy o tom budeme mluvit v přímém přenosu se studiem Kladno. No, můžu říci, že euforie toho, že vyhráli vlastenci, se u mě úplně tak jakoby nekoná. Samozřejmě oceňuji to, že se vlastně podařilo, a zde zaklepu, přesunout takovou tu, řekněme, řídící sílu od levého středu směrem na ten pravý střed. Ovšem, to jsou samozřejmě definice italského stylu. A doufejme, že ta vláda, která bude navržena, bude fungovat, protože, jak už jsem řekla, Italové už toho mají opravdu dost, toho, co se děje, těch padání vlád, těch rozporů a samozřejmě těch různých křiváren, které nakonec dopadají vždy na lid jako takový. Takže tady víme jedno, že Meloni bude muset každopádně počítat s tím, že jak Lega, tak Forza Italia budou v této vládě důležitou součástí, protože bez nich by samozřejmě neměla majoritu a tím pádem by opět vyhrála středolevice nebo středolevá koalice, která je, jak víme, progresivistická,
proimigrantská a činí vše možné pro všechno, co je nenormální a co je cizé, ale nečiní nic pro svůj lid, tedy pro Italii. Takže zde uvidíme, jak to bude fungovat. Nebude to jednoduché. Opravdu to nebude jednoduché, protože tady jsou rozdíly v určitých tématech. Některé jsem vám vyjmenovala právě v rámci toho rozhovoru, který jsem vám četla, který jsem vypracovala, a uvidíme, jak přijme tento návrh vlády také prezident Itálie. Uvidíme, jestli tam budou takové různé nepříjemné tahanice, tak jako když se tvořila ta žluto-zelená vláda, tedy vláda pěti hvězd a Legy v roce 2018. Já bych k tomu opravdu moc v tuto chvíli říkat nechtěla, jelikož není zde definováno spousta důležitých faktorů. Akorát teda opakuji s tím, že to nebude jednoduché vládnutí a mě opravdu ten Aspen Institut moc vadí a to silně proatlantské zaměření, tedy to NATO za jakoukoliv cenu, a asi tím, že jsem v Itálii pozorovala a snad možná i zažila situace, které bych si v životě nepřipustila nebo nepomyslela, že mohou v realitě vůbec nastat. Prožívala jsem prakticky scény z jakéhosi science fiction, ať už teda se jednalo o nedávnou situaci, tedy totální apartheid vůči mé osobě, tedy osobě neočkované proti covidu, protože samozřejmě jiná očkování, která byla v minulosti, tak ty bez problému mám, ty klasický. No, ale není to jenom o tomto. Itálie má historii politiky velice bouřlivou, dá se říct, a je velice těžko pochopitelná i pro samotné Italii, kteří se politice opravdu poctivě nebo velmi pozorně nevěnují. Takže vysvětlit úplně do detailu veškeré příčiny určitých dějů jsou opravdu nepochopitelné pro člověka, který to nestuduje velmi, velmi intenzivně. Jedním z elementů, kteří samozřejmě stěžují demokratickou volbu v Itálii, je i volební systém zvaný Rosatellum. V Itálii vždy nazývají některé nařízení nebo zákony podle právě toho dotyčného zákonodárce. Takže to je další věc, kdy opravdu to stěžuje tu demokratickou volbu. Další věcí, kterou bych teda ještě dodala, je to, že co se týče ligy, tak je to velmi velká strana, vlastně měla největší zastoupení. A když jsou ty strany takhle velký, tak předtím, než se určí cesta, jakou se vydat v určitých situacích, se konají takzvané schůze nebo grémia, či jak to nazvat, kde se hlasuje o té či oné taktice. Takže co se týče toho nešťastného vstupu do Draghiho vlády, tak tam byl vlastně Matteo Salvini vyslán většinou,
která byla podporována také právě těmi různými vlivnými nebo velkými podnikateli, kteří měli strach o to, aby právě ten sektor živnostníků nebyl ohrožen, a proto tam byla právě ta podmínka toho ministerstva pro ekonomický rozvoj. Takže to mělo nějaké to své opodstatnění, které samozřejmě se dá i pochopit, protože bez toho, aby tady existovala tato sféra, tak dojde k porušení například kolování peněz a tak dále. Ale to už je zase další téma. Nicméně, teď se proslýchá v různých médiích, že vlastně Matteo Salvini je postaven na pranýř a že někdo se nějakým způsobem proti němu vyhrazuje a tak dále, ale můžu říci, a potvrdili to i nejvyšší zástupci, které jsem slyšela, a nebo kteří to vlastně i publikovali, že vlastně Matteo Salvini nechtěl jít do té vlády s tím, že vlastně potom tím argumentováním a hlasováním byl poslán touto cestou. Ano, můžeme si říct, že to mohl jako lídr strany odmítnout a tak dále, ale zase na druhou stranu právě to není strana jednoho muže, a jelikož většina hlasovala pro to, aby se šlo do té vlády a zkusilo se nějakým způsobem zaručit, aby fondy, na které se z Evropy čekalo, šly právě i malým a středním podnikatelům a nejenom korporacím, tak samozřejmě zde můžeme říci, že i tato motivace nebyla úplně, dá se říct, od věci. A ještě můžeme dodat, že vlastně zde obě alternativy měly své velké mínusy neboli nedostatky. Je pozdě bycha honiti, jak se říká, je potřeba jednat, je potřeba konat, a to i hned. Takže doufejme, že to všechno dobře dopadne. Jak říkám, nebude to jednoduché. Všichni se budou muset mít na pozoru. Jsou to tři různé strany a pak ještě jedno malé seskupení tří malých alternativ, které zas moc úplně hlasů nezískaly, ale samozřejmě v boji proti tomu dalšímu slepenci je každý hlas důležitý. Takže to byla taková spíše úvaha. Příště budeme mluvit nad fakty. Program je výborný, samozřejmě, a teď je nutno, aby program středopravé koalice byl možný vykonat, aby se mohl uskutečnit. No a já vám ještě řeknu, tedy vlastně složení Senátu a parlamentu, co se týče čísel v Itálii. Takže co se týká sněmovny, tak majorita neboli většina tvoří 201. Středopravice získala 43,79%, to znamená 12,299,648 hlasů. A tím pádem 235 křesel. Takže vidíte, že číslo 201 bylo splněno a bylo překonáno. Fratelli d'Italia, tedy Giorgia Meloni, má 25,99%, to znamená 69 křesel. Lega má 23 křesel, 8,77%, a Forza Italia má 8,11%
a 22 křesel. Tady mluvíme o sněmovně. Pak je zde to uskupení Noi Moderati, Lupi, Toti Brugnaro, UDC a ti získali 0,91%, to znamená, že nemají žádné křeslo. Potom jenom pro zajímavost, středolevice získala ve sněmovně 26,13% a tedy 80 křesel. Partito Democratico, tedy demokratická strana PD, 19,07 a tedy 57 křesel. Alianza Verdi e Sinistra, to znamená zelení a levice, mají 3,63 a mají 11 křesel. A pak je zde Più Europa, takže silně proevropská strana, ta má 2,83 a žádné křeslo nezískala. To samé Impegno Civico Luigi Di Maio, Centro Democratico, 0,60 a to znamená tedy žádné křeslo. Potom zde máme Movimento 5 Stelle, tedy 5 hvězd a to má 15,43%. To jsou procenta vysoká, která jsme opravdu nikdo nečekali a jako bohužel tam teda hlavně v Neapoli a na jihu volili tuto stranu lidé, kterým byl přislíben ten nepodmíněný příjem, tedy peníze bez práce. Kor teď v této době v krizi ekonomické ještě větší než před rokem nebo v minulosti, takže tam opravdu ti lidé volili Conteho, který vede teďkon Movimento 5 Stelle, takže jak říkám, 15,43% a 41 křesílek. S nimi teda Azione, Italia Viva Calenda, další strana, teda ne s nimi, ale další strana. A ti získali 7,79, mají 21 křesel a to jsou teda další dvě strany, které jsou mimo ještě tu středolevou pozici. No a podíváme se na Senát, tam je většina, tedy majorita 101 a středopravice získala 12,129,547 hlasů a tedy 44,02% a 112 křesel, takže zase 101 byla překonána. Fratelli d'Italia získali 26,01% a mají 34 křesel. Lega získala 8,85% a má 13 křesel. Forza Italia 8,27% a má 9 křesel a uskupení, které bylo ve středopravé koalici, tedy Noi Moderati, Lupi, Toti, Brugnaro, UDC, zde získalo 0,89% a nemají žádné křeslo. Co se týče středolevice, takže ti mají 25,99% a mají 39 křesel jako koalice. PD, teda Partito Democratico, neboli demokratická strana, získali 18,96% a mají 31 křesel. Alianza Verdi e Sinistra, takže zelení a levice, mají 3,53% a mají 3 křesla. A potom proevropská strana Più Europa plus Europa se to píše, mají 2,94% a nemají křeslo žádné. To samé Impegno Civico, Luigi Di Maio, Centro Democratico, ty dostali 0,56% a také nemají žádné křeslo. Takže zde se podíváme na
5 hvězd, ti mají teda těch 15,55, co se týče Senátu, a je tam vlastně 23 křesel. Pro Movimento Cinque Stelle, pro hnutí 5 hvězd, a 7,73 má Azione Italia Viva Calenda, tam je 9 křesel. Takže to je početní složení italského parlamentu a senátu po tom, co byly poníženy čísla dle v minulosti odhlasovaného zákona. No a jiná zajímavost, teda, které jsem se zúčastnila, tak to byla třídenní návštěva skupiny ID, Identita a demokracie, evropská frakce. Já jsem se účastnila seminářů druhý a třetí den, tedy v úterý a dnes, takže pro mě bylo velice zajímavé setkání skupiny ID v Praze. Ty byly představeni nebo měli svůj program představení právě včera hned ráno. Potom nastala konference o cenzuře s panem Vlastimilem Veselým a panem Janem Schneiderem za přítomnosti samozřejmě europoslance SPD Ivana Davida. Jak víte, SPD je v této frakci. Bylo to opravdu velmi poučné, velmi zajímavé. Potom odpoledne byla vlastně taková pietní vzpomínka u pomníku Jana Palacha, takže Identita a demokracie, tato skupina tam položila věnec, za SPD Jiří Kobza položil krásnou květinovou kompozici a já jsem položila za Salviniho ligu, nebo spíše, abych to přesně definovala, jako koordinátorka pro Českou republiku a Slovensko, zahraniční sekce Salviniho ligy, takže Lega nel Mondo, takže květina za Legu nel Mondo a ještě za odborovou organizaci UGL, v jejíž konzultě jsem byla také nominována právě pro Českou republiku a Slovensko. Samozřejmě tato evropská skupina ID měla i další programy, setkání, večeře a tak dále. Nicméně opět dnes ráno, hned z rána, nastalo setkání s SPD, se zástupci strany SPD a vlastně s vedením, s Tomiem Okamurou a tak dále. Byl přítomen i kandidát na prezidenta pan Bašta, Jiří Kobza, pan Nerušil a poslanec Vích. Samozřejmě nechyběl europoslanec Ivan David. Takže tam nastala také velice zajímavá diskuze, otázky, odpovědi. Bylo to opravdu velice poučné a zástupci různých států ve skupině Identita a demokracie byli spokojeni s průběhem. Po přestávce pokračovala konference týkající se elektromobility s Vladimírem Štěpánem a s Ivanem Noveským. Takže to bylo opravdu velmi zajímavé zase a tam tuto konferenci nebo tuto část konference moderoval Roman Heider. Já jsem byla velice spokojená, jelikož jsem samozřejmě jako zástupce Salviniho ligy tam jednala právě se zástupci, s přítomnými zástupci ligy, s europoslancem Marco Campomenesi, s paní europoslankyní Líci a v úterý byla ještě přítomná europoslankyně Sardone. Takže další informace, které jsem se dozvěděla, které zpracuji z rozhovoru s nimi, se dozvíte v pátek ve společném pořadu se studiem Kladno. A nyní vám pustím
převzatý pořád z YouTube Tomia Okamury a bude to projev Tomia Okamury na demonstraci SPD v Ostravě ze dnešního dne, tedy z 28.9.2022. Já jsem se zastavila chvilku na Václavském náměstí v Praze, kde jsem pozdravila pár lidí, které dobře znám a kterých si vážím, mezi nimiž samozřejmě i svého kolegu, kterého jsem dlouho neviděla, i vám velmi dobře známého Zdeňka Chytru, kolegu ze Svobodného rádia, kterého jsem viděla opravdu moc ráda. My se Zdeňkem slyšíme, ale už jsme se opravdu dlouho nepotkali. Každý z nás má své cesty mezi Českou republikou, on do Německa, já do Itálie, takže se nám prostě ty cesty už dlouho neskřížily. Takže vám přeji pěkný poslech. Tak, vážené dámy a pánové, jsem rád, že tady můžu být s vámi. Děkuji, že jste přišli. Volateče taky děkuji vám všem v Ostravě, Moravskoslezském kraji za podporu ve volbách, které právě skončily. Protože, jak víte, tak SPD je jedinou parlamentní stranou, která zaznamenala nárůst počtu zastupitelských mandátů a moc vám děkuji za tu podporu a já vám slibuju, že budeme dál ze všech sil bojovat za náš politický program a nezradíme vás. Děkuju. Vážené dámy a pánové, milí přátelé, drazí Moravané, Slezané, Češi, zdravím ještě jednou Ostravu. Dnes je den české státnosti a děkuji vám všem, kdo jste přišli osobně podpořit oprávněný požadavek nás všech na to, aby vláda hájila zájmy občanů naší země a aby netolerovala okrádání našich rodin, pracujících lidí, seniorů, českých firem a aby nešlapala po našich právech a svobodách. Vyzýváme vládu Petra Fialy, aby zastavila zdražování. Nechceme válku a chceme mír. Už léta SPD razí heslo, že Česká republika je na prvním místě. A děkujeme všem, kdo toto heslo a tento princip dnes také vzali za svůj. SPD v Poslanecké sněmovně od samého počátku hájí principy svobody a demokracie. Ať už se třeba jednalo o protiústavní, protikovidové zákazy, nebo o svobodu slova a názoru, ať jde o jakýkoliv názor. A odmítáme, aby česká justice kriminalizovala názory, které nejsou v souladu s Fialovou vládou. Naopak soudy by měly začít soudit ty, kdo páchají viditelnou vlastizradu. Chceme, aby byli odpovědní za své činy ti, kdo umožňují masivní okrádání občanů České republiky a firem v České republice. To, co se tu děje s cenami elektřiny, to, co se tu děje s cenami plynu, už od loňského podzimu nelze fakticky nazvat nijak jinak, než státem posvěcenou zlodějnou. Energie předražené o tisícovky procent, to není skutečně nic jiného, než lichva a neuvěřitelně sprostá a drzá krádež v režii vlády pětikoalice Petra Fialy. A říkám jasně, že Fialova vláda musí podat demisi a my budeme vyvíjet každodenní tlak, aby tahle ta škodlivá vláda odešla. Když kriminalisté hledají viníky zločinu, tají se kibono, komu ku prospěchu. A nemusíme se rozhlížet daleko. Jsou společnosti, které buď energie přeprodávají,
nebo mají podíl v českém ČEZu. To, že nás okrádají zahraniční firmy, že sají naše peníze, náš pot a krev jako nenažrané pijavice, na to jsme si bohužel už docela zvykli. Jenže jednou z největších pijavic je současná Fialova vláda, která na každém okrádání na vás parazituje formou DPH, případně spotřební a další daní, a díky tomu, že drží ty drahé energie a ty drahé potraviny a drahé pohonné hmoty, tak vydělávají další a další miliardy z vašich kapes, které potom posílají do Evropské unie nebo na Ukrajinu. Vláda Petra Fialy z ODS přišla s neuvěřitelně sprostým návrhem, kterým chce zastropovat ceny energií násobně výše, než by bylo možné. Tento vládní návrh nejenže nechává ceny astronomické výši, která násobně překračuje výrobní ceny v České republice, ale současně je ten jejich Fialů vládní návrh vymyšlený tak, že maximální cenu nestanoví prvotnímu výrobci, ale až překupníku a těm obchodníkům s tím, že rozdíl mezi nákupní cenou a tou zastropovanou je uhradí z peněz nás všech i z vašich peněz. Díky tomu se budou překupníci dále pakovat a změní se jen to, že jim nebudeme platit přímo jako spotřebitelé, ale lichvářské zisky jim budeme dávat z našich daní, z už tak extrémně předluženého státního rozpočtu. Přitom stačí jednoduché řešení. Stačilo by zastropovat ceny elektrické energie přímo u výrobců. Česká republika je exportérem levné energie. Elektřiny máme dost. A stačilo by, kdybychom zastropovali ty ceny přímo u výrobců a cena by okamžitě razantně klesla, aniž by stát musel výrobce energií dotovat. Navrhuji, abychom zestátnili největšího výrobce energií ČEZ, který byl vybudovaný za naše peníze z našich daní. Navrhuji, aby ČEZ prodával energii v prvé řadě na českém trhu přímo našim občanům a firmám a za ceny, které budou odpovídat výrobní ceně a přiměřenému zisku, tedy maximálně do koruny 50 za kilowatt hodinu. To je správný návrh. Navrhuji, aby stát koupil plyn napřímo u producenta za nejnižší dostupné ceny a za tyto nízké ceny dodával přímo domácnostím i firmám. Mě je ukradený Rusko, Ukrajina, Brusel, Berlín nebo Washington. Pro mě je Česká republika na prvním místě a přijali všichni čeští občané byli na prvním místě, abyste všichni měli důstojné životy. Ale nic z toho vláda Petra Fialy nechce udělat. A uvrhává tak miliony našich občanů a firem do obrovských finančních a sociálních problémů. Je zcela nepřijatelné, že se Fialová vláda chlubí tím, že žene čím dál větší množství lidí do závislosti na sociálních dávkách, místo aby umožnila lidem živit se prací, za kterou dostanou slušný plat. Je to opravdu hamba, protože já když jsem slyšel ten projev premiéra Fialy před týdnem v televizi, kdy Strabácky zrušil tu televizní debatu se mnou a s Babišem, večer na Primě, vymluvil se, že musí jít na pořeb anglický královny, který byl přitom až druhý den a stejně tam letěl tím speciálem za vaše peníze, tak ten sráb my už ho nemůžeme dostat a ptal jsem se i Babiše, jestli to má taky tak, my už rok nemůžeme dostat do televizní debaty, do přímého přenosu premiéra. On se bojí jít do přímého přenosu s vítrama pouhých dvou opozičních stran, protože nemá argumenty. A já nechci, aby premiérem byl nějaký chlap bez bulí. Já chci, aby jsme měli premiéra chlapa, který bude bojovat za Českou republiku. Já
říkám jasně a za tímto postem SPD si stojím, že zajištění základních životních potřeb našich občanů nesmí být předmětem ideologie a aktivismu. A tahle ta vláda z toho ideologie a aktivismus udělala. A teď na to tvrdě doplácíte každý měsíc na vašich složenkách. A já říkám, nasmluvíme plyn přímo, protože pro tuto zimu není jiná levná alternativa pro Českou republiku a elektřiny máme dost, zastropujme ji na tu výrobní cenu a ten přiměřený zisk a přednostně naplňme potřeby českých občanů a firem. To je návrh SPD, protože nejsme za prodaní Bruselu, je mi ukradený zájmy Německa a pro nás, jak říkám, vy, čeští občané, slušní čeští občané, jsou na prvním místě a zatím si stojím a budu to hájit do konce svého politického života. A upřímně, to jak ten Fiala říkal a chlubil se v tom projevu, že se chlubil tím, že čím dál víc lidí na sociálních dávkách, to je šílený, když jsem to slyšel. Vláda by se měla, kdyby bylo SPD ve vládě, tak my budeme se snažit o to, aby co nejméně lidí bylo na sociálních dávkách. Aby slušní lidé, kteří mají odpracováno za celý život, nebo zdravotně postižení spoluobčané, kteří pochopitelně za to nemůžou a stát se o ně musí postarat. Je povinnost se postarat. Aby pracující lidé, rodiny s dětmi a studenti, aby nemuseli být na dávkách. Cílem musí být co nejméně lidí na dávkách, aby lidé měli důstojné platy, důstojné životy. To je cílem nás. A on se chlubí tím svou Pekarovou, která tady navrhuje dva svetry, že čím dál víc lidí bude na dávkách. Se zbláznil, taková vláda musí ven, ta musí pryč. Vážení spoluobčané, a ptejme se na hlas. Proč tahle vláda tohle nechce? A ptejme se na to stále. Proč Fialová vládní pětikoalice ODS, STAN, TOP 09, KDU, ČSL a Pirátů nejenže oddaluje jakékoliv účinné řešení drahoty, ale naopak vymýšlí kličky, jak zachovat drahotu a inflaci a jak nesáhnout na lichvářské zisky spekulantů. Ptejme se také, proč naší zemi skončila svoboda slova, proč nás média i vládní politici krmí propagandou a lhaním. Vidíme konflikt na Ukrajině. Vláda Petra Fialy a země Evropské unie na jedné straně posílají na Ukrajinu zbraně a na druhé straně Rusko mobilizuje. Hrozí eskalace konfliktu do celé Evropy, který může vyústit v třetí světovou válku. A já říkám jasně, a říkám vám to upřímně a stojím si zatím, válka je špatně a bude to mít fatální následky pro celou Českou republiku a pro nás, pro všechny. České republice hrozí válka a to není legrace. Jedině mírová jednání můžou zabránit dalším 100 tisíců mrtvých. Česká republika nesmí být ve válce. My jsme proti válce a nechceme ve vedení naší republiky žádné tyhle současné válečné špáče. Vládní pětikoalice. Vládní pětikoalice Petra Fialy ale chce jít až do krajnosti, což může vyústit při této politice Evropské unie až v jadernou válku. Pojďme jasně vzkázat Fialově vládě, že chceme mír, že nechceme válku, že chceme mírová jednání a že Česká republika je na prvním místě. Tahle země je naše. Tahle země a její lid musí být pro politiky vždy na prvním místě. Je 28. září, den naší státnosti. Pamatujme také na to, že o naši suverenitu, ekonomickou i politickou, musíme znovu a znovu bojovat. Česká republika je kvůli dosavadním vládám bohužel výtečným zdrojem bohatství pro naše větší a bohatší sousedy. A vždy to bude snaha nás ovládat a vysávat. Nedovolme, aby nás kdokoliv okrádal, aby kdokoliv vysával naši republiku. A jsou to zahraniční mocnosti nebo tihleti politici. Nedejme se. A braňme naše zájmy.
tahle země je naše už přes 1000 let. Dělejme všechno to, aby tomu bylo i dalších 1000 let, že tahle země bude naše. A nenechme si ji ukrást. Nenechme ji ukrást vám, nám, všem slušným lidem, co chodí do práce a chtějí míru. Míru tady chtějí žít v České republice po generace a beze strachu. Navzdory všem vlastizrádcům, kteří nás dnes a denně prodávají za jidášské euro. A mimochodem s touhletou vládou hrozí přijímání eura. Oni to tlačí, oni to pořád zkouší a já říkám, že já jsem zásadně proti přijetí eura v České republice, protože to pro nás není výhodné. Je ostuda, je skutečně ostuda, že od roku 89, po 30 letech od sametové revoluce, normální lidé nemají na základní životní potřeby, že důchodci nemůžou ze svého důchodu přežít. Já když chodím po akcích, a víte, že chodím pravidelně, potkávám rodiny s dětmi, pracující rodiny s dětmi, které se neuživí teďka kvůli těm drahým energiím, kvůli neschopné vládě Petra Fialy. Petr Fialy má podle mých informací slíbené místo eurokomisaře, proto ten už se vykašel na český zájmy. Tahle ta vláda už nás zaprodala. A absolutně nepřijatelná je pro mě rétorika té předsedkyně TOP 09 vládní Pekarové Adamové. Ať si ty svoje svetry, ať si je vezme sama, ale ať nám neříká, že si máme jen vzít my chceme mít teplo, my chceme mít bezpečí, my chceme mít důstojné životy. Děkuju za pozornost a děkuju, že jste přišli. A nakonec ještě připomenutí dnešního státního svátku, opět v podání Tomia Okamury. Vážené dámy a pánové, dnes je den české státnosti. Je to zdánlivě paradox, protože svatý Václav byl občas mylně považovaný za symbol podvolení Západu a Německu, čehož zneužívala jak rakouská monarchie, tak i němečtí i čeští nacisté. Naopak čeští vlastenci, vládce a patrona české země, jak v minulosti, tak i dnes chápou přesně opačně. Ráno 28. října 1918 vyhlásili členové Národního výboru samostatný československý stát na schodišti pomníku svatého Václava na Václavském náměstí v Praze. Na svatováclavskou sochu hasiči vyvěsili slovanský červenobílý prapor. Svatý Václav se stal symbolem identity nově vzniklého československého státu a propojením s historií národa. Otec vlasti, král český Karel IV., který se ovšem původně jmenoval Václav, prohlásil knížete Václava za jediného oprávněného majitele koruny české. Tím nemyslel jen české korunovační klenoty, ale také vše, co k ním patří, tedy země koruny české. Cílem našeho otce vlasti bylo, aby nikdo tyto klenoty nescizil. Prohlásil, že tu jsou hodnoty, jako je koruna česká, které nikdy nemůže a nesmí vlastnit jednotlivec, protože prostě patří všem, a to v tom nejdemokratičtějším duchu. Česká koruna i země koruny české patří nejen současníkům, ale také našim potomkům. Nikdo nikdy je nesmí zcizit, protože nejsou naše, jsou majetkem všech generací našeho lidu. Těch minulých, současných i těch budoucích. Symbolem této české státnosti, sepětí lidu, země i naší suverenity je pak osobnost věčného knížete našich zemí svatého Václava. Co dodat? Aktuálně to, že žádná politická reprezentace nemá právo tuto zemi a její lid zaprodat žádné mocnosti, žádné nadnárodní autoritě.
Tahle země jim nepatří, je naše, našich potomků i předků. Jsme zemí a lidem svatého Václava, nikoho jiného. Přeji vám i vašim blízkým krásný sváteční den. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a napříště naslyšenou.